Ale Ondra mi nevolal. Já bych tam nahánět nějaký. Co se týče uzávěr, vám tady řeknu systém. Závěry máme daný, je ta silnice Ouska, když budou závěry, tak dokolik to nepíše, tak budou do nás nelej, já jsem chtěl odbočit. Tu jednu křižovatku asi zase, že tam najedeme, tam je tvrdý odbočování, tak se tam asi stavě. Bacha na to nechce se rozešli si, jinak komy, Bude jedna z nejhezčích přehrad v republice, je to Pařížská přehrada. Má jeden problém. Jsme tam sice očekávaní, ale je tam ouzká silnice, která tam končí. Takže tam se všichni nějakým způsobem musíme vejít, zastavíme to na boku ty silničky a pak se nějak musíme otočit a tou silnicí vyjet. Nedá se nic dělat, prostě vymysleli to jinak, než jsem chtěl tenkrát tu silnici. A to je jedna věc, a druhá věc, jak tady říkal Boda, helejte, bude tam 10-kilometrový rovnej úsek, nikdo, prosím vás, nikoho nepředjíždějte, kromě dvou fotografů, to je tady Tomboy a Bumbec. Tak. A tak to Ukaž jazyk. Jo, je to on. prosím vás, a je na jedenej, takže je to v pořádku. prosím vás, ještě, nová vysílání Kubereka na 6. kanálu. Pozor, máš tam provázat. Máš to tam? Ty vole, to bude, ty jste umělci nebo co? Jak se tomu říká? Hotovo? Jdem dál. Co? Jo, tam už je nějaký výklad. Dlouhá 142 metry, výšku na terénu má 26 metrů a základ má 11 metrů, základ 20 metrů a teda má 20 Vždyť já jsem tady včera spolu projížděli, tak jsme tady zastavili a jsme Jo, tak v tom případě bych to chtěl mít ponorkovou na zahradě. Akumulátor, ne? Dobrý, nemá nic. To dáme další. Dobře.
Kdo chce, přehrada je 300 metrů, ať si tam zajde sám, je to hezký. Tady vyjedeme 200 metrů zatáčka doprava, jsme v kempu, tady ty chatky, za nima už je kemp, tady za tím stromem. Jedeme se všichni u hospody, nějak tam ty motorky zaparkujeme, v klidu, už nás tam všichni očekávají. Můžeme ještě